Jak jste se dostala k tomu, že jste šila oblek zrovna pro Jiřího Langmajera? Tak, dostala jsem se k němu tak, že jsem byla oslovená jednou produkční. Ta mě poprosila, jestli bych se nepostarala o pana Langmajera. O Adélu se vlastně postarala jiná návrhářka. A tím pádem takhle celá ta spolupráce začala, s Jirkou jsme se seznámili, řekli jsme si nějakou představu a začala jsem dělat vlastně na celém outfitu, co se týče obleku i košilí. Měl Jiří nějaké speciální požadavky? Měl. Musím říct, že je to trošičku konzervativnější typ osobnosti, ale zase je to elegán v úžasném věku. A měl požadavek, že nechce být taková ta šedá myš, s čím jsem naprosto souhlasila. A takže jsme udělali takovou hezkou klasiku večerní, ale v moderním střihu a v moderních barvách. Jak dlouho vám zabralo, než jste ušila takovýto oblek? Klasická výroba celého outfitu trvá tak 4 týdny, jelikož má ode mě 2, tak mi to trvalo asi 1,5 měsíce, než jsem všechno sladila, co se týče i doplňků a kravát, kapesníčků, všeho. Jaké barvy mu sluší nejvíce? Právě že výrazné, protože zkoušeli jsme i šedou a tam vůbec neseděla. Takže jsme se shodli na té modré a jeden oblek měl takové víc jako casual, víc do džínova. A ten druhý oblek dneska večer má samozřejmě více večerní, temně modrý s černýma detailama. Dá se vyčíslit jejich hodnota? Dá, ale nerada bych to prozrazovala. Normální klasický oblek, myslím si, že chlap asi dokáže odhadnout, když si ho necháváš jít na míru. To je prostě od 20 až 50 tisíc, záleží prostě, tam strašně záleží na materiálu, jo. Jestli máte vlnu, bavlnu, nebo jestli máte kašmír, to je ještě dražší záležitost. A my jsme se s Jirkou dohodli na nějakých středních variantách a myslím si, že to dopadlo dobře, nechci prozrazovat cenu.